Ty náš krát byla odstartová, byla mě nejlepší, nevím tam tobě asi Blaira. 514 je tam taky Ondřej Lux a tam je to loket na loket. Albert Luček to tam zvenku. Tobias, pardon, omlouvám se, Tobias Blair tam hodně tvrdě zavřel. Šel tam do Ondřeje Luxa, ale nevyšlo to nakonec. Na trojce máme Uničo, takže má Václav Neisser. Zatím pódium, ale je tam i domácí rider na čtyřce, takže tady bude ještě hodně velká bola. Po tu třetí příčku, jdeme zpátky do čela. Ondřej Luxu ježdí do té poslední zatáčky, zatím to vypadá na vítězství před Tobiasem Blairem a Václavem Neisserem. Krásný finále.